nějaký, měli jsme nejrychlejší jízdu 6,195 Ferrari Italia, Daniel Veškera, už jsme si trošku zvykli na jeho účast na našich závodech. To je samozřejmě nejsilnější divize nad 4 litry kategorie 1, tedy cestovních vozů. Je to krátká tráť, je to velmi samozřejmě zavádějící, protože to je všechno jinak. Tady je další na sociálních sítích, na Facebooku, bez kterých to dneska nejde, vlastně vůbec nic nejde. Jezdí dneska, protože trať je, jak jsem říkal, krátká a vozidla